Dobrý večer, vážení milí posluchači. Vítám vás u prvních nedělních komentovaných zpráv v roce 2020. Vedle mě, jako vždy, sedí Vladimír. Vladimíre, dobrý večer. Dobrý večer. Abys nám nezačal štěkat. No, hav. Jenom upozornění pro posluchače, kteří poslouchali první část nové knížky o Betince. O nic jste nepřišli, protože když byl ten krátkodobý výpadek, tak jsem přestal číst. Restartovali jsme to a pak jsem začal číst tam, kde jsem předtím skončil. Takže vy, co jste to potom poslouchali, jste to slyšeli všechno, a protože to nebude ani v archivu. V archivu ne, ale ani bude se to repríze. Repríza se bude dělat. Nebude. Nebude. Nebude dělat. Všichni ti, kteří to budou chtít poslouchat, tak to budou poslouchat jenom v premiéře a pak si to budou moci koupit. No, jak myslíš? Tak dobře. Tak to se teda načekají, protože protože to bude delší. Tak si nenechte ujít. Za týden. Za týden další. A doufám, že ten výpadek počítače, teda sítě, internetu nebude. Tak to jenom jsem chtěla tak na okraj, abyste měli tyto informace. Takže vážení posluchači, jdeme na to, co říkáte. V první zprávě se podíváme očima Petra Hampla na Nemakačenka. V současné době se totiž pracující lidé, jimi je opovrhováno. A on tady o tom píše, kdo vlastně je ta elita Nemakačenků. Takže Petr Hampl, jak je možné, že si anticivilizační aktivisté připadají užiteční. Jsme zvyklí vidět aktivisty jako lidi, kterým se prostě nechce pracovat. Je to správný a pravdivý pohled, ale kdo se s nimi dostane do bližšího kontaktu, všimne si, že je to ještě vážnější. Mnoho z nich tomu opravdu věří. Americký sociální psycholog David Riesman kdysi napsal, že upřímný je ten, kdo věří vlastní propagandě. Je normální, že lidé si osvojují takový pohled na svět, který podporuje jejich ekonomické zájmy. To jsem snad dostatečně vysvětlil v 5. kapitole Prolomení hradeb. Přesnější je tedy říci, že aktivisté upřímně věří takovým ideologiím, které ospravedlňují, že nemusí chodit do práce. Častěji slyšíme o záporném pólu těchto ideologií, docela obyčejném strašení. Jestli vlády okamžitě neuvolní ohromné peníze, planeta Země se zhroutí, nebo se nás zmocní Putin, nebo dojde k povstání extrémní pravice a budou obnoveny plynové komory, nebo povstanou muži z bílé dělnické třídy a nastane masové znásilňování. Všimněte si, že v tom nikde není žádný reálný problém ani žádná reálná hrozba. Pochopitelně. Pracovat na odstranění skutečného problému by totiž vyžadovalo vyvinout skutečné úsilí. Hrozilo by také, že problém bude vyřešen a to nikdo nechce. Ale neziskovkářský mýtus má i svůj pozitivní příběh. Zní přibližně takto. Po celé tisíce let žili lidé špatně a úboze v zajetí svých předsudků a temnoty mysli. Potom se objevilo světlo pokročilého feminismu. Lidé konečně zjišťují, že existuje 96 pohlaví a že penis a vagina jsou jen sociální konstrukty. Až se tato pozitivní znalost rozšíří, budou lidé osvobozeni a začne se jim lépe žít. Zlepší se vztahy, bude uvolněna obrovská kreativita. Práce expertů Gender Studies má tak vyšší přínos pro národní bohatství než práce energetiků nebo strojařů. A nezapomínejme, oni tomu opravdu upřímně věří. Když se nad tím zamyslíme, je možné si představit, že by nějaký expert prováděl celý život složité pokusy, zkoumal lidský mozek a nakonec skutečně objevil něco, co přinese takové revoluční zlepšení života. Budiž, jenže tady světlo přináší lidé, kteří se pár měsíců učili jednoduché poučky a kterým chybí i běžné středoškolské znalosti fyziky a biologie. O životní zkušenosti nemluvě. Jedním je také to důvodem, proč je s aktivismem spojeno tolik hysterie. Emoce musí být neustále vybičovány na maximum. Stačí totiž sebemenší závan logického myšlení a celá ta konstrukce se rozpadne. Multikulty, klimatické legendy a gender začnou být docela obyčejně hloupé
a směšné. Kéžby. Vladimíre? No, tak tady o tom, co chci říct, samozřejmě. On o tom píše, Petr Hampl, i v té druhé knížce, já jsem to už četl, že v podstatě se tady jedná o nastolení úplně jiného režimu, a to je vykořisťování té nejnižší vrstvy obyvatel tou vrstvou nejvyšší. Je to formou daní, různých poplatků a tak dále. A toto je režim, který je proti lidem, proti většině lidí tohoto státu. A navíc tady je takové nepsané pravidlo, že, jak to tam správně si říkala, že se pohrdá pracujícími lidmi, manuálně pracujícími lidmi. A mě to ohromně vadí, protože já si moc dobře uvědomuji, jako každý normálně uvažující člověk, že bez práce, bez manuální práce těchto lidí by ta elita, nebo jak my říkáme jelita, neměla co jíst, neměla na čem spát, neměla se čím ohřát, na čem uvařit. A proto je to paradoxní, že se tato práce, manuální práce, hodnotí tak špatně. Tak, takže tolik to z domácího ranku. A teď se podíváme na skutečně hlavní zprávu, která hýbe celým světem. Co chtěli Američané dosáhnout zavražděním Sulejmáního a co mohou reálně dosáhnout, respektive čeho. Američané zavraždili legendárního velitele iránských ozbrojených sil. Nikdo nepochybuje o tom, co by se dělo, kdyby to bylo naopak, že by iránský dron zavraždil vrchního velitele americké armády. Jak teda nyní reagují Iránci a co bude dál? Revoluční gardy jsou regulérní oficiální armádou Iránské islámské republiky. Především díky tomu je začal začátkem apríla 2019, díky tomu začaly Spojené státy tím, že vyhlásili zahraniční teroristickou organizací tyto revoluční gardy. Šlo o bezprecedentní krok. Bylo to zřejmě poprvé v historii, když nějaká země vyhlásila oficiální ozbrojenou složku nějaké členské krajiny OSN za teroristickou organizaci. Jako důvod uvedli, že Irán a speciálně revoluční gardy podporují ozbrojené skupiny v regionu Blízkého východu. Podle této logiky by stejně teroristickou organizací byly i ozbrojené síly USA, které stejně podporují ozbrojené skupiny v regionu, i když Irán je zatím za teroristickou organizaci nevyhlásil. Začátkem roku 2020 americká raketa vypuštěná z dronu nebo z vrtulníku, mluvilo se o bezpilotníku, na území Iráku svrchovaného členského státu OSN zavraždila legendárního velitele revolučních gard Kásima Sulejmáního. Za tento vojnový válečný zločin jsou přímo zodpovědní lidé, kterých můžeme právem nazývat válečnými zločinci, kteří stojí v čele nebezpečného militaristického režimu Spojených států. Přinejmenším jsou dva, prezident Donald Trump a ministr obrany Mark Esper. Trump tento zločin obhajoval v tradičním velkohubém americkém stylu. Prý se touto vraždou ukončila Sulejmáního vláda teroru. Prý Sulejmání na Američany plánoval hrůzostrašné útoky, ale Američané ho přichytili příčinu a ukončili jeho život. Trump zdůraznil, že Američanům nejde o změnu režimu v Iránu. A prý kroky, které Američané udělali, byly kroky na ukončení války. Věřme tedy Doníkovi. Spolu se Sulejmánem byli při americkém útoku zavražděni i další lidé. Vzpomíná se generál Hussein Jafari Naya, plukovník Shahroud Muzaffari Nia, major Hadi Tarmi, kapitán Vahid Zamanian, velitel šítský milicí PMU Mohammad Reza al-Jaberi,
velitel libanonského Hizballahu Mohammad al-Kaftharani a zástupce velitela šítské milice Khasht al-Shabi Abu Mahdi al-Muhandis spolu měli také zahynout podle různých údajů více než 8 až 12 lidí, tady píší. Mimochodem o několik hodin později v Iráku někdo zabil i dalšího významného iránského velitele. Údajně mělo jíst, stejně tak jako v prvním atentátu na Sulejmányho, o útok bezpilotního letadla MQ-9 Reaper a vrtulníku AH-64 Apache. Zabitých bylo údajně 7 členů skupiny šítské skupiny Kataib Imam Ali. Součástí jsou Khasht al-Shabi v překladu lidské mobilizační síly, včetně jejich velitele jménem Shibt al-Zaidi. Skupina se měla pohybovat nedaleko města Tají nebo Tachy ve zdravotnickém konvoji. USA se však od útoku zatím distancují. Pozorovatelé se shodují, vražda populárního, charismatického vrchního velitele armády, který byl po nejvyšším duchovním vůdci ajatoláhovi Alím Chamenejím pokládaný za druhého nejvlivnějšího muže v Iránu a který byl pro lidi nebo pro lid symbolem vítězství nad takzvaným islámským státem, a to je velmi důležitý, byl to vlastně vítěz nad islámským státem, který se bez nejmenších pochybností rovná otevřenému ten útok vyhlášení války. Co musí nyní udělat iránské vedení, aby nepřišlo o politickou podporu národa? Je jasné, že lidi v Iránu od svých představitelů neakceptují nic jiného než tvrdou vojenskou odpověď Americe. Jenže co se stane, když iránská raketa v odvetě rozbije nějakou americkou loď nebo tábor a zabije tam nějaké Američany? Nechají to Američani jen tak? Samozřejmě, že ne. Logika hovoří, že se tady může, že tady můžou dojít ke spirále smrti, která se skončí horkou válkou. Proč se ta velká válka s Iránem už dávno neuskutečnila? Protože by nikomu nic dobrého nepřinesla. Američané sice Irán mohou rozbombardovat, ale pouze za cenu velkých materiálních a lidských ztrát a porazit Irán na zemi. Když nedokážou obsadit Sýrii, udržet Irák, v Afghánistáně se museli před pastevci Kos se samopaly, opevnit v hlavním městě, potom obsadit zemi řádově mocnějšího protivníka ve stejně hornaté krajině, jako je ta v Afghánistáně, vybaveného moderní technikou, která má za zády euroazijské mocnosti, tedy Iránu, tam Američané jednoduše nemají ani nejmenší šanci. S jakým scénářem tedy Američané kalkulují, když se pustili do takovéto hry? Zkusme teoreticky předpokládat, že ve Washingtonu nerozhodují nepříčetní od reality odtrhnutí fanatičtí blázni, ale střízlivě uvažující inteligentní lidé, kteří dokáží realisticky zhodnotit, co se vyplatí a co ne. Nulový scénář je takový, že Američané předpokládají, že iránská odveta nebude velmi bolavá a že se jako si všechno uhladí. V takovém případě by americký zisk spočíval ve zvýšení jejich prestiže v regionu Blízkého východu, ale především u sebe doma v době před prezidentskými volbami, které se mají konat začátkem listopadu 2020 a naopak iránské vedení by v očích svého národa dost ztratilo tím, že Američané
adekvátně nepotrestalo. Takže těch scénářů je tady skutečně několik. Já to nechám na Vladimírovi, jinak tento článek je z hlavních zpráv, překládala jsem ho simultánně ze slovenštiny, takže promiňte, že to bylo trošku kostrbatější. Dva aspekty musíme mít na zřeteli. Za prvé, kromě Saúdské Arábie je Irán druhým nejfundamentalističtějším islámským státem na světě. Tomu se dá připočítat ještě Katar a další nějaký, ale on je opravdu fundamentalistický islámský právě, vládne tam právo šaria a není tam vůbec sekulární stát nic. To za prvé. Za druhé, musíme si uvědomit, a to zatím je jediná věc, která bránila Američanům rozbombardovat i tento sedmý stát, jak to bylo původně v plánu McCaina, senátora McCaina, který v loni zemřel. Takže proč se tam nedostali za prvé, nebo proč se k tomu neodvážili? Irán má podepsanou vojenskou smlouvu s Čínou. Čína prohlásila před tímto incidentem, zatím mlčí, tak že pokud by došlo k napadení Iránu, oni splní svoji smluvní povinnost. A ono to je složitější v mezinárodní politice. Čína má zároveň vojenskou a obchodní smlouvu s Ruskou federací, kde se píše, nebo uvádí, že tyto dvě země, velké země, v podstatě se dá říct velmoce dneska, Čína a Rusko, se budou podílet na všech válečných operacích, které budou nuceni provozovat partneři. To znamená, že pokud by se Čína v rámci své smlouvy s Iránem do toho zamontovala, kdyby byl Irán napaden, tak bude muset jít podle této smlouvy na pomoc i Ruská federace. A to je, vážení přátelé, situace, do které se američtí pentagonci ještě třeba by chtěli dostat. No, to je situace, které se všichni obávají. Protože samozřejmě, pokud by tady vznikl ten, tak se to stane globálním konfliktem a každý globální konflikt v současné době se nepovede konvenčními zbraněmi. To je naprosto jasné. Proto taky Čína jedinou reakci, kterou se zaznamenal, bylo, že nabádala k uvážlivosti. Další věc. O tom, že Kásim Sulejmání pojede na jednání o míru v této oblasti do Iráku, tak nevěděl tisk, nevěděl nikdo, bylo to velmi dobře utajované. Američanům to pravděpodobně práskli, abych tak řekl, podali informace. Mossad. Protože o Mossadu se traduje a já bych se přiklonil k tomu, že oprávněně, že to je nejlepší tajná služba na světě, která má prsty naprosto všude. A tato vražda měla podle všeho dva důležité aspekty. Za prvé, měla ukázat Iránu, že si může dělat hegemon světový četník, hegemon Spojené státy, co chtějí. A za druhé, že ani sebevětší bezpečnostní opatření iránských tajných služeb a bezpečnostních jednotek a orgánů neunikne bdělému oku světového četníka Spojeným státům. Já se obávám jedné věci, že a další věc, ještě předcházím, kdyby vznikla v Iránu, který je čtyřikrát tak velký jak Irák, 3,5krát, tak by tam došlo naprosto stejné situace jako v Iráku. Tisíce a tisíce zloduchů, nikoliv vlastenců, kteří by bránili svou zem, jako to bylo třeba v Sýrii nebo v Iráku, tak ti by utekli. A jsou to fundamentální muslimové. Došlo by k dalšímu exodu. Kam by utekli? Do Ameriky? No tam by si je nepustili, přece nepřítel si tam nepustí. Utekli by k nám. A pak už by tady opravdu ten islám velmi rychle nastoupil vládu. A pokud by se do toho zamontovali obě velmoce
A pokud by Američani skutečně, jak vyhrožoval Trump, že jakýkoliv odvetný opatření, že už mají vybráno 52 cílů, infrastrukturu, kulturní, lidové, to znamená školy, nemocnice, kulturní památky a všechno, které by byly okamžitě rozbity, zbombardovány. A to už by byla horká válka. Na druhou stranu, nebo na třetí stranu, iránská vláda a hlavně Ajatollah Chamenejí si nemůže dovolit nechat tuhle tu vraždu svého řekl bych, nejvyššího vojenského představitele a druhého muže státu bez odezvy. Já jsem přesvědčen, že oni nebudou provádět nějaký útok na jednotky Spojených států a tak dále. Oni tu odvetu začnou dělat teror. A to oni umějí. A dostanou se i do těch Spojených států. Takže je to snaha rozpoutat opět na Středním východě mezinárodní velký konflikt. Já se, pokud by se to těm americkým jestřábům v Pentagonu podařilo, protože oni si myslí, že by vyhráli i jadernou válku a že by přece jenom oni v těch bunkrech přežili, no tak potom by to byl konec téhle planety. A to ty Američani vědí, že si nikdo tohleto neskusí. No, já hlavně bych chtěla říct vůbec jednu nejdůležitější věc, že na Blízkém východě Američany nikdo nemá rád, tak že jich tam mají plný zuby. Takže i v tom Iránu v současné době to vře a lidi, jak jsem četla, v Iránu. Ale v Iráku taky. Dobře, tam to také samozřejmě vře, tam byly demonstrace a tak dále, ale mluvím teď o tom útoku. Byť se konal u Bagdádu ten útok v Iráku, tak Iránci jsou plní chutě pustit se proti Američanům, chtějí odvetu. Také tam zavlála červená vlajka na hlavní mešitě. Na hlavní mešitě. Poprvé od 7. století, ano. Takže tam je to jasný. Ale válka nebude samozřejmě, protože Irán nemá na to, aby rozpoutal horkou válku. Myslím, že nikdo ve světě si zodpovědně tuto válku, třetí světovou válku nepřeje. A vem si to, že v současné době, v tomto roce, jsou prezidentské volby v Americe. A Donald Trump prohlásil, že z podobu jeho mandátu, že nerozpoutá žádnou válku. Ne, on řekl, velkou válku. No tak ty tohle malinké regionální, ty válčí furt, ale velkou válku. On i mluvil o tom, že chce stáhnout z Blízkého východu vojáky. Začal tím, ale postupně vzhledem k situaci a zřejmě nátlaku Pentagonu a Deep Stateu je tam zase lifroval zpátky. Takže podle mého on ani nebyl ten iniciátor tady toho útoku, to za prvé, a musel se k tomu vyjádřit tak jako patriot k této situaci, takže to schválil a vzal to na sebe, ale já si myslím, že on jako nebyl tím, kdo tento útok si žádal, inicioval nebo jsi. Inicioval. On jenom se vyjádřil k tomu tak, jak se vyjádřil, to znamená, že to musel podpořit. Jistě, a i následné silácké, jak se říká, velkohubý projev, že měl, a i ty další následné silácké řeči prostě jsou ve stylu americkém. Amerika si tam, Spojené státy si tam samozřejmě tak, jak jsou zvyklí, demonstrují svoji sílu a chtějí si tam udržet vliv, ale jak jsem předesílala, tak nikdo tam ty Američany rád nemá. A v té další zprávě, kterou budu číst, tak i to bude právě se týkat toho, že by všichni rádi, aby se odtamtud, zvláště v Iráku, aby odtamtud vypadli. Podívejme se do Sýrie, kde se drží, kde kradou ropu, kdy si stěžují na to, že jsou to zloději, kteří tam kradou prezident syrský. Takže mají jich tam skutečně všichni dost. A jestli chceš... No já bych rád dokončil tu analýzu, protože jsem dostal z prostoru. Tak ti ho dávám. Já jsem chtěl, já to zkrátím, aby si mohl načíst další zprávu. Řeknu si asi takhle, jak bude vypadat ta odveta. Protože na té odvětě závisí.
Může se stát, že na americké konvoje, které tam jezdí, tu a tam vlítne nějaká raketa. Bude to něco podobného, já se domnívám, jako na Golanských výčinách Palestinci válčí s Izraelem. Ale na horkou válku se připravuje Izrael, protože premiér Netanyahu údajně podle novinářů se přeřekl, podle mého názoru se nepřeřekl, když prohlásil, že se Izrael stane v roce 2020 jadernou velmocí. On to potom omlouvá, že to mělo být energetickou, ale já podle mého názoru to řekl jasně, protože je všeobecně známo, že Izrael je ten pěstní vojenský klín Spojených států na tom středním východě a vlastní v současné době propůjčené od Američanů 300 hlavic, atomových hlavic. Například Velká Británie jich má 340, Francie 320. A Izrael, a patří mezi skupinu jaderných velmocí. Izrael, který oficiálně mezi tuto skupinu nepatří, tak jich má 300. A umíte si představit, co by to znamenalo, kdyby Izrael, a tam vidím největší nebezpečí u Netanyahua, protože Netanyahu bude mít další volby, protože on nezískal důvěru. Tak sbírá body samozřejmě. A sbírá body. Tak tam já vidím velké nebezpečí, že by mu mohli ujet z nervy. Stačila by jedna taková hlavice vypálit na Irán a odpoví, protože to je jasný válečný útok, tak by odpověděla Čína, si myslím já. Takže teď všechno záleží za prvé na uvážlivosti prezidenta Ruháního iránského, hlavně Ajatolláha Chameneího a na Netanyahuovi. A také Izraeli. Na tom, aby to Ruháni vůbec přežil v křesle prezidentském. A co se týká Izraele, Izrael tleská, protože Sulejmání jako velitel těch šítských národních gard, tak revolučních, tak byl ve spojení s Hizbaláhem. Tak on tam Hizbaláh na tom území iránském působí, má tam sídlo v podstatě. A to je největší nepřítel Izraelu. A je to Izraele. Přesně tak, takže Izrael de facto ostřeluje i syrské území, tam, kde se domnívá, že mají nějaké základny právě Hizbaláh a kde jsou Iránci. Nehledě na to, skutečně, jak jsi mluvil o tom, že to islámská republika, že je tam tvrdý islám, tak vlastně i v Libanonu, když si vezmeme Libanon, jaký byl před nějakými lety, před vlastně tím arabským jarem, tak to byla víceméně křesťanská země, kde byly také muslimové, ale byla to výstavní síň, to bylo vlastně stejného typu, západního typu téhle země a v současné době je to muslimská rozbitá, rozvrácená země. Ano. Díky teda tomu Hizbaláhu. Ano, protože já mám největší strach právě z toho exodu těch sami je nazývali Chamenei, že vyzývá mudžahidy. Mudžahidin, to je bojovník, který radši padne, než aby nesvenil svůj úkol, který mu na bedra vložil Allah. A teď si představte, že takových mudžahidů v tom Iránu je spousta a ty by se rozprchli sem do Evropy. Ty by byli ochotni rozpoutat tu válku tady u nás. A protože, a to je důležité, Irán a Ruhání bere Evropskou unii jako ouskýho spojence Spojených států, nehledě na to, že jak Velká Británie, tak Francie, ale i Itálie se podíleli na ničení arabských zemí na Blízkém východě, Libie, Iráku, do Sýrie. Takže pro ně, pro ty mudžahidy, pro Chameneiho, je hozený do jednoho pytle jak celé Spojené státy, tak Evropská unie. A z toho já mám strach. No a je to tak, jak to říkáš. Uvidíme, jak se to budete všechno vyvíjet.
ale já se domnívám, že žádná velká válka nebude. Asi no tak ale jako... každopádně to proberu s našimi hosty příští týden, protože tam v pátek bude Martin Koller, to je vojenský analytik, tak tam to proberu asi s člověkem, který je nejvíc... Čím je tady ta situace velmi zajímavá, je v tom, že se Irán propojil s Irákem. Země, které proti sobě bojovaly, tak vlastně v současné době spolupracují. A o tom je další zpráva. Irácký parlament dnes hlasoval pro ukončení dohody s koalicí v boji proti Islámskému státu. A pro stažení zahraničních vojsk ze země informuje o tom televizní stanice Al Arabiya. V rezoluci, která byla přijata na mimořádném zasedání Rady zástupců, poslanci uložili vládě povinnost ukončit vojenskou přítomnost zahraničních sil v republice a ukončit práce v rámci bezpečnostní dohody, která byla uzavřena se silami mezinárodní protiteroristické organizace. Irácký premiér Adil Abdul Mahdi v neděli doporučil tedy dnes parlamentu, aby rozhodl o konečném a okamžitém stažení zahraničních vojsk ze země. Dodal, že existují dva scénáře, okamžité a konečné stažení všech zahraničních vojáků nebo postupné stažení se zachováním určitých funkcí. Cituji, jako předseda vlády a nejvyšší velitel doporučuji první možnost. Navzdory vnějším a vnitřním potížím, s nimiž se můžeme setkat, je tato možnost pro Irák nejlepší. Pomůže to přeformátovat vztahy s USA a dalšími státy, udržovat přátelské vztahy založené na respektu suverenity a nezasahování do vnitřních záležitostí, uvedl premiér, jehož projev vysílala televizní stanice Sky News Arabia. 3. ledna provedly USA na pokyn prezidenta Trumpa raketový útok v oblasti bagdádského letiště. Jeho následkem zahynul právě velitel jednotek Quds, generál Qasem Soleimani. A prezident USA prohlásil, že je v současné době připraven k dalším akcím proti Iránu po vraždě iránského generála Qasema Soleimana, pakliže dojde k nějakým reakcím. Pokud bude Američanům někde hrozit nebezpečí, definovali jsme naše cíle a já jsem připraven podniknout všechna nezbytná opatření. Týká se to především Iránu, prohlásil Trump během svého televizního projevu. Zároveň prezident USA označil Soleimaniho za teroristu číslo jedna na světě a obvinil ho z přípravy útoků na americké diplomaty a tak dále. To už jsme vlastně probírali ve zprávě. Takže Vladimíre, jestli ještě chceš říct k tomu, jak Irák zareagoval na to, že tam jsou stále ještě vojska protiteroristická a že Irák chce, aby odešli ze země. Za prvé, Irák prohrál válku se Spojenými státy. Takže vojáci Spojených států jsou tam legitimně jako okupační jednotky. On v Iráku, mluvím o Iráku, protože tam nebyla uzavřena, aspoň pokud já vím, žádná mírová dohoda s tím, že by se ta okupační vojska stáhla. Jo, ty tam jsou pořád od té války. Uvidíme na reakci Spojených států. To je jedna věc. Druhá věc. Iránský parlament je loutkový parlament, který se vymknul, protože v každé porazené zemi Spojené státy, dělají to tak 200 let, si dají svoji loutkovou vládu. On si jim vymknul teďka. Podívejme se na to, že syrský parlament několikrát se usnesl, že vojska Spojených států jsou tam nelegálně, jsou agresory, a žádali o jejich opuštění syrského území, stejně jako tureckých vojsk. Několikrát to odhlasovali ty poslanci syrští. A jak to tam vypadá? Kašle každý na to. Takže irácký parlament může tisíckrát přijmout usnesení, že musí odejít zahraniční vojska, která tam nejsou legálně pozvané, ale nebude jim tam vůbec nic platné, protože Američani je okupují. Teď tam mají dvě velké základy, několik menších. Teď tam přisunuli
750. Další vojáky, ano. A 8 tisíc dalších vojáků se tam chystá v nejbližších dnech. A přesouvá se. A přesouvají se tam dalších 8 tisíc vojáků. Takže tadyhle ty parlamentní usnesení, to je to samé, jako když jsem 15. března 1939 i do okleštěného území České republiky, kdyby český parlament vydal usnesení, že tyto vojska cizí musí do 24 hodin opustit naší zemi, protože jsou tady nezákonně. Na to se zkrátka kašle. Američani to berou jako válečnou zónu a je to sympatický ten irácký parlamentní návrh nebo usnesení, ale nemá to prakticky vůbec žádný význam. Je to tak, Spojené státy tím aktem de facto porušili všechny mezinárodní usnesení a práva. Oni nikdy nedodržují. Oni vůbec je nedodrží nikde. A proč? Tady jsem četl tak jeden dotaz posluchače. Proč nezasáhne Rada bezpečnost? Musíme si uvědomit jeden základní fakt. V Radě bezpečnosti mají Spojené státy právo veta. Když by se chtělo projednávat cokoliv, co se nehodí Spojeným státům do krámu, cokoliv, nejenom teď Irán, a Rada bezpečnosti by to dala na pořad jednání, tak Spojené státy to budou vetovat a už podle těch regulí se o tom jednat nemůže. Takže v podstatě Spojené státy tímto právem veta ovládají. Ovládají OSN, Radu bezpečnosti a můžou si dělat agrese po celém světě. Ano, v té Radě bezpečnosti mají právo veta i další země, třeba Čína, Ruská federace, ale tyto právo veta jednost jsou rovnoměrné. Jenomže ani Čína, ani Ruská federace žádnou agresivní válku nikde nevede. To znamená válku bez jakéhokoliv pozvání a jakéhokoliv legitimizace. Takže posvěcení Radou bezpečnosti. Ano, ale ne, to teďka o tom mluvím, že to neposvětí ta Rada bezpečnosti. Protože kdyby to dělali Rusové, že by někam vlítli, třeba já nevím, kam, do České republiky a chtěli nás obsadit a Rada bezpečnosti by to chtěla zakázat a Američanům by to bylo vhod, že sem teda jako to chce zakázat, no tak to budou vetovat Rusové. Takže všechno, ale ty Rusové nejsou agresivní, Rusové nikde neútočí a veškeré útoky, nezákonné útoky všude po světě, ať už se jedná o Venezuelu, Chile, Bolívii, ať už přímo třeba ve Venezuele tam bylo 15 000 amerických vojáků připravenou Bolívii na hranicích. Pak tam nakonec nešli. Kolumbii. Šli tam jenom pár, nebo v Kolumbii, to je jedno. A jakmile by o tom chtěla jednat Rada bezpečnosti OSN, Američani budou využít právo veta a o tom problému se jednat nemůže. Proto si dělají, co chtějí. Američané posilují bezpečnostní opatření na svých ambasádách. U nás mají dokonce trojitou zeď, takže mají dokonce prý tam nějaké podzemní kryty, protiatomové a podobná opatření. Jinak ty si řekla, že čím dál tím víc nemá rádo lidi jako státu Američany. Já bych řekl, že Američany nemá rádo veškeré obyvatelstvo zeměkoule, vyjíma několika vládních panáků a vlezdoprdelistů Američanům, protože si myslí, že z toho budou něco mít. Ale jinak, obyčejní lidé nemají Američany rádi. Ještě jednu poznámku. Americká herečka, která hrála hlavní roli ve filmu Vřískot, její jméno si nepamatuju, je to ta feministka, která opravdu ve skutečnosti vyvolala to hnutí MeToo, ten nesmysl MeToo, tak ta napsala otevřený dopis prezidentu Rúháního, kde tam napsala ale jednu, že se omlouvají za to zabití toho Kásima Sulejmáního a že 52% obyvatelů Spojených států s tím nesouhlasilo. A proč tam píše 52%? Protože v současné době 52% obyvatelů Spojených států nesouhlasí s politikou Donalda Trumpa. Takže ani 52 obyvatel Spojených států nemá rádo politiku Donalda Trumpa.
Ano, ta společnost je tam rozdělená. A o tom, nakolik je rozdělená, uvidíme ve volbách. Budeme se věnovat ještě další záležitosti, která také vzbuzuje spoustu emocí, a to je fakt, že se překrucují dějiny, že se snižuje záslužnost Sovětského svazu na tom, že vyhrálo druhou světovou válku. A tyto snahy už dokonce dosáhly takové úrovně, že se píše, že Hitler rovná se Stalin. Je to prostě překrucování dějin. My se podíváme, jak se vyjádřil Putin. Rozlobený Putin otevíral archivy, šokující důkazy, že Německo začalo druhou světovou válku ve spolupráci s Polskem, které pak zradilo. Unikátní dokumenty, fotky, exkluzivní video a tabulky určené pro sdílení na sociálních sítích. Tak podíváme se na ten článek. Ruský prezident Vladimír Putin před několika dny odtajnil 75 let staré dosud utajované archivy Sovětského svazu, které Rudá armáda získala na konci války ve Varšavě a v Berlíně. Učinil tak v reakci na pokus Evropské unie vnutit do školních učebnic lživou tezi, že válku začal Hitler společně s rovným dílem se Stalinem. Za pozornost stojí způsob, jakým ruský prezident otajnil válečné dokumenty. Učinil tak na summitu Sdružení nezávislých států 20. prosince 2019 před zástupci 9 zemí Ruska, Běloruska, Arménie, Azerbajdžánu, Kazachstánu, Kyrgyzstánu, Moldavska, Tadžikistánu a Uzbekistánu. Děje se tak v situaci, kdy u ruských a běloruských hranic operují desítky tisíc vojáků USA pod falešnou vlajkou NATO. A Evropský parlament přepisuje dějiny v záležitosti pro Rusko nejcitlivější druhé světové války. V Polsku vzniká hlavní základna jednotek USA v Evropě. Šokující důkazy z otajněných sovětských archivů potvrzují, že za Mnichovskou zradou Československa ze dne 29. září 1938 stojí kromě Německa, Velké Británie, Francie a Itálie i tehdejší Polsko. Úloha Polska se tak posouvá z role oběti do role aktivního strůjce největšího válečného konfliktu v dějinách. Z dokumentu vyplývá, že Polsko chtělo Hitlerovi ve Varšavě postavit pomník za to, že deportuje Židy do Afriky. Evropská unie totiž nechala před pár týdny v Bruselu odhlasovat usnesení, že válku začalo Německo ve spolupráci s Ruskem. To vyvolalo ze strany Ruska většiny historiků obrovskou vlnu protestů. Německo se zcela jednoznačně pokouší přepsat historii a očistit se, aby mohlo v čele svého projektu s názvem Evropská unie ovládnout nové, aby mohlo vládnout nové Evropě. V německém usnesení v Evropské unii z konce roku 2019 je za začátek války označena dohoda Ribbentrop-Molotov. Německý a sovětský ministr zahraničí ze dne 23. srpna 1939 tuto historickou lež odhlasovali v Evropském parlamentu také čeští europoslanci s výjimkou komunistky Konečné, kteří tak symbolicky přísahli poslušnost a ochotu souhlasit s pravdou, opravdu s čímkoliv. Lež, tohle to číš. No, je to tak napsaný, bylo to... Tyto, Vladimíre, to píše, prosím, vysvětli to. Kde to je? Je to Arfa. Je to lež. To je stokrát opakovaná lež, se stává pravdou, tvrdil Goebbels. Tady je neskutečná lež o tom, že tím, že europoslanci SPD, Ivan David a Hynek Blaško hlasovali pro tuto rezoluci, tak to je jenom polovina. A opakuju to už po desáté a budu to opakovat stále a stále dokola. V druhé polovině toho usnesení totiž bylo napsáno, že se bude potlačovat terorismus, že se bude potlačovat rasová nenávist a já nevím, co ještě, že se, a hlavně, že se bude, tam bylo napsáno, že se nebude hýbat s poválečnými zákony. Takže, ale zároveň v první části, nebo opačně to bylo napsáno, že Sovětský svaz, paktem Molotov-Ribbentrop, způsobil novou druhou světovou válku. Oba dva naši poslanci hlasovali
pro tuto rezoluci, aby zachránili nedotknutelnost Benešových dekretů. Paní Konečná a v rámci ideologie a prosovětského nadšení, já jsem Sovětský svaz nenáviděl, neměl jsem rád, je to něco jiného než Rusko současné doby, tak ta radši by nechala zrušit Benešovy dekrety, radši by netrestala terorismus, jenom, že hlasovala proti rezoluci, která říkala, že druhou světovou válku paktem Ribbentrop-Molotov zavinil Sovětský svaz s Německem. Prosím vás, 23. srpna 1939 se podepsal pakt Molotov-Ribbentrop. V roce 1936 podepsali stejnou smlouvu, tedy pakt o neútočení. Molotov-Ribbentrop byl pakt o neútočení. To nebyla spolupráce, ale neútočení. Tak stejný pakt podepsala Velká Británie v roce 37, nebo tak nějak 36-37 to podepsala Francie a... Ale v roce 34 už podepisoval Hitler s Pilsudským. Ten potom zemřel Pilsudský, ano. To Pilsudský to byl nacista, to je známé. Ale Němec, třeba tady ty smlouvy jsou všechny možný, tohle, ale tohle je důležitý. Pakt o neútočení Molotov-Ribbentrop byl ze všech evropských velmocí podepsán poslední. Ano, 23. srpna. 39. 24. srpna 1939, to už byl Pilsudský mrtvý, tak premiérem byl Beck, píše se to Beck, a ten 24. srpna 1939 poslal Hitlerovi do hlavního stanu diplomatickou nótu s tím, byla to nóta číslo 17, myslím, 16 předtím už Hitler zamítnul, a opět nabízel spolupráci Polska a Německa při útoku na Sovětský svaz 23. srpna. Zatímco na ty ostatní smlouvy nebo návrhy Polákům, ještě Pilsudskému, potom Beckovi, Hitler odpovídal vyhýbavě, neboť měl s Polskem známé a jiné plány, tak toho 24. srpna to už vůbec ani nečetl, protože už stáli na hranicích Polska ty desítky divizí letadel, tanků. Připravený. Jo, připravený 1. září, tedy za týden na to, tom vtrhli. Napadlo Polsko. Proč byl podepsán pakt Molotov-Ribbentrop? Rusko, Stalin by moc dobře věděl, že na něj Hitler zaútočí vždycky, když byl nějaký takovýhle vojevůdce, ať se jmenoval Napoleon, ať se jmenoval Bismarck, ať se jmenoval jak chtěl, tak Kublai Khan, tak vždycky chtěli, měli zálusk na Rusko. Ale Stalin potřeboval čas. A teď ještě pár slov k tomu. Mě to vždycky rozčílíš, takhle lžou ty novináři. Já jsem ráda, já jsem taky ti dala prostor, aby si to vysvětlil, protože ty poslanci byli vlastně mezi dvěma ohni. Mezi dvěma ohni a já jsem tady oběma dvěma jsem řekl, že já osobně bych se v tomto případě zdržel hlasování. Protože jestliže podpořím jednu správnou věc, zároveň podpořím svinstvo. Jestliže nepodpořím správnou věc, zároveň podpořím další svinstvo. A tak bych se zdržel hlasování. Já osobně. Ale ještě jsem chtěl říct jednu věc. Sovětskému svazu je vyčítáno, že napadnul Polsko spolu s Němcem, s Němci. Zaprvé to nebylo stejně, Sověti tam šli až později, mnohem později. A za druhý, oni si pouze došli na hranice, které byly původně před Brest-Litevským mírem. Brest-Litevským mírem, a zase bych tady musel dlouho vyprávět, že Lenin musel přijmout jakýkoliv mír první světové války, aby udržel bolševiky u moci. Bohužel tam vyjednával Beria, který byl CIA agent a dělal všechno proto, aby ty bolševiky zničil, tak to vyjednával a tak jim nechal sebrat ohromné evropské území a dokonce na evropském území tehdejšího Sovětského svazu
přišel tento stát o 30% všech evropských obyvatel na území Sovětského svazu. Tak veliký území mu sebrali Poláci, Maďaři a Finové. A oni si to všechno vzali. Tady se dneska je 80. výročí vzniku finsko-ruské války. A všichni píšou, Finsko uvízlo Hitlerovi jako kost rybí v krku. Zase to souží. Rusko nedobilo, ani nechtělo dobít Finsko a zničit ho. Rusko v té finsko-ruské válce, na to mám doklady historické. A říkal jsem to v té historii o druhé světové války. Rusko si vzalo, nebo Sovětský svaz, jenom to území, o které přišel zase při Brest-Litevském míru. Tady ty, co tady ty novináři píšou, tak jsou buď lháři, nebo nevzdělanci, anebo zaprodanci. No, já si myslím, že to je spíš takový povrchní přístup. Jo. Já se tak podívám, jsou vzdělanci, když si toto nedokážou zjistit. Takže já dočtu tu zprávu, protože tam je teď, bude to zajímavé, jak Poláci napadli Československo. Dokumenty potvrzují, že zcela zásadní události v Hitlerově přípravě války je Mnichovská dohoda ze září 29.1938, tedy zrada Československa, Anglii a Francii. Bez obsazení Československa by se Němci nedokázali dostatečně vyzbrojit, aby mohli ovládnout větší část Evropy. Každá čtvrtá bomba použitá za války byla vyrobená v Československu. Němci napadli Polsko v tancích ze Škodovky. Za zásadní vazbu Hitlerova lstivého diplomatického předválečného manévrování je vztah Německa a Polska. To je zásadní historický posun, vyplývající z odtajněných dokumentů. Za klíčový dokument těchto diplomatických šachů je třeba bez váhání a jednoznačně považovat smlouvu Hitler-Pilsudský, podepsanou již 26. ledna 1934. Polní maršál Josef Pilsudský, bývalý bankovní lupič a terorista, je pozapomenutou postavou světových dějin, ale zřejmě jen proto, že zemřel už v roce 1935, byl hlavním architektem projektu Trojmoří, tedy takzvaného Velkopolska. Adolf Hitler mu přijel do Varšavy na pohřeb a měl čestné místo před katafalkem s rakví maršála. Poté se zúčastnil průvodu za lafetou, na které byla vezena Pilsudského rakev. Poláci veškeré filmové materiály zničili. Nechtějí, aby se o tom psalo a mluvilo. Odtajnění dokumentů potvrzujících Hitlerův vřelý vztah Pilsudskému jsou největším pokladem z otevřených archivů. Dosud se totiž mluvilo o Mnichovu jako o zradě Francie a Velké Británie, ale odtajněné sovětské archivy ukazují, že velký podíl na rozbití Československa má i Polsko a celá tehdejší polská vláda. V odtajněných archivech jsou dokumenty dokazující, že Poláci dali na Mnichovské konferenci Francii, Anglii a Německu jasné záruky, že zaútočí na sovětská letadla, pokud se Sovětský svaz pokusí pomoci napadenému Československu. Jen díky tomu, že Německo ovládlo české zbrojovky, mohlo zahájit 1. září 1939 útok na Polsko československými tanky vyrobenými podniky Škoda a ČKD. Dne 2. října 1938 začalo obsazování východní části československého Těšínska polskou armádou. Poláci se však z ukradeného území těšili právě jen do září 1939, kdy ho obsadilo hitlerovské Německo. Takže to byla poslední, tady ještě třeba vidět i ten český tank Panzer 38T. Takže jenom k těm našim tankům, oni to byly lehké tanky. Ano, to je vidět. To byly tanky, které nerozhodovaly bitvy. Oni, ty Němci, neměli dost vyrobených těch svých tigrů. Nesmí zapomínat označení tigr, se tomu říká teďka, ale ono se to bylo Panzerwagen, teďka to bylo číselné označení, a ten nejtěžší tigr, to bylo šestka, tak to bylo až v průběhu války. Takže oni na to obsazení Polska, který vůbec nemělo těžký ty zbraně, tak stačili. Představte si, že proti 15 stovkám
1700 jich tam použili českých tanků, ale proti 500 těch lehkých tanků s kulomety a kanony, tak se vyřítilo asi 5000 husarů na koních s kopími, s prápory, se šavlemi a karabinami jezdeckými v ruce. Samozřejmě byli těmi kulomety totálně zmasakrováni. A co se týče toho obsazování, tak o tom jsem taky říkal v tom cyklu o Mnichovské dohodě. Oni se spletli o jeden den a dokonce nám začali posílat vojáky o den dřív, než měli. Takže ty se potom, když zjistili, že se ještě nic neděje a naši četníci a vojáci je vyhnali, až teprve potom toho 30. dubna, že to se stalo 29. Myslím si, že to bude, ale ono to bylo po půlnoci, tak to začalo až 30. dubna, září, nebo října. Tak tam teprve vtrhli a obsadili ten Těšín, naši se museli stáhnout. Takže Poláci, ano, stejně jako další západoevropské země, souhlasili s Mnichovem, protože se Bláhově domnívali. Poláci to dělali z toho důvodu, že pořád do roku 38 a po roce 38 doufali, že se spojí s Němci z boji proti Rusku. Vždy se tak snažili, ale zli jim do řitě, tak doufali, že to Hitler ocení. A západní země s tím zase souhlasili, s tou Mnichovskou dohodou, protože si mysleli, stejně jako Neville Chamberlain, že pro západní Evropu zachránili mír. Pletli se oba dva. Rozhodně je to ostuda Polska a já jsem tady o tom nedávno mluvila, o tom, jaké Polsko má ambice, že je to hegemon, který nikdy nepřestane doufat v rozšíření svého území směr východ. Tak a doufám, že jste vážení posluchači prožili Silvestra v pohodě. Podíváme se do Berlína, jak to vypadalo tam. Oslavy příchodu roku 2020 jako válečná zóna, sexuální obtěž na děti, 4 vážně zraněné, napadení hasičů v imigrantských čtvrtích, média však mlčí. Oslavy Silvestra v Berlíně připomínaly válečnou zónu, došlo k opakovanému napadení hasičů a policistů, hlášeny jsou případy sexuálního obtěžování, útočníci střílely i na děti. Německá média jsou opět velmi zdrženlivá, ačkoliv podle svědků především v imigrantských čtvrtích situace připomínala spíše válku nebo přípravu na ní. O střelbě raněných dětí a napadených žen byly v médiích jen kuse informace. Nejčtenější deník Der Bild měl jako hlavní zprávu požár v zoo u nizozemských hranic. Tak, berlínská policie oznámila na Twitteru, že na stanici metra Alexanderplatz bylo obtěžováno několik žen, před Braniborskou bránou obtěžovány 4 ženy, bylo zatčeno 5 agresorů. Policie neuvedla žádné bližší informace, má zákaz vyšších míst rozlišovat mezi útočníky, imigranty a Němci. Letošní události připomínaly silvestrovské oslavy roku 2015-16, kdy došlo v několika velkých německých městech k hromadným sexuálním útokům, které podle svědků či poškozených páchaly skupiny mužů arabského a severoafrického vzhledu. Největšího rozsahu tehdy dosáhlo násilí na náměstí mezi hlavním nádražím a gotickou katedrálu svatého Petra v Kolíně nad Rýnem. Německá média v čele s nejčtenějším deníkem Der Bild tehdy událost Kolína zcela ignorovali. Věnovat se jí začali váhavě až několik dní poté, po masivních zprávách a videích na sociálních sítích. Pojetí Bild do ostatních médií však bylo zlehčující a zamlžené, to znamenalo velký otřes důvěry německé veřejnosti v média. Na oslavách Silvestra 19 a 20 střílel na náměstí Alexanderplatz muž do vzduchu ze samopalu se slepými náboji, uvedla berlínská policie na Twitteru. Když se mu v tom policisté pokusili zabránit, střílel i na ně.
ale přemohli ho. Policie oznámila podobné incidenty se střelnými zbraněmi také v dalších berlínských čtvrtích Charlottenburg a Schöneberg. Berlínská úrazová nemocnice na Silvestra ošetřila 15 lidí s vážnými zraněními, mezi nimi 4 děti mladší 10 let. V několika případech šlo o těžké popáleniny. Několik zraněných mělo po explozích zlomené prsty, v jednom případě celou ruku. Berlínská policie zaznamenala přes 5000 telefonátů s voláním o pomoc, což je více než loni. V berlínské čtvrti Mariendorf házel dav kameny na policisty. K největším útokům došlo ve čtvrti Neukölln, kde je vysoká koncentrace muslimské populace, hlavně Turků a Arabů. Hasiči na Twitteru uvedli. Několik lidí se pokoušelo otevřít dveře kabiny hasičského vozu a mířilo na posádku pistolí. Jsme zděšeni. Berlínské čtvrti Kreuzberg prý muž střílel petardami na děti. V ulici Gräfenstraße byli dobrovolníci z hasičského sboru napadeni pyrotechnikou a kameny. Ve čtvrti Neukölln na ulici Sonnenallee stříleli mladí muži snědé pleti kameny z praku na záchranáře a do oken budov. Zapalovali staré pneumatiky, jiní stříleli do vzduchu poplašnými pistolemi, samopaly se slepými náboji. Čtvrti Kreuzberg nedaleko ambasády České republiky byl napaden a částečně zdemolován autobus útočníky, kteří útočili kameny a rozbili přední sklo. Neznámá skupina napadla dálnici autobán 100, která vede středem Berlína, když ji útočníci obsadili a stříleli na auta pyrotechnikou a slepými náboji. Německá kancléřka Angela Merkelová ve svém novoročním projevu vyzvala k boji za klima a podpořila děti v jejich aktivitách za čistší planetu. Tak, tak my jsme tak tady měli na návštěvě o víkendu Zdeňka Chytru. A o tom jsme se bavili. Tady píší slepými náboji, není to pravda, na ten hasičský vůz totálně zničený, střílili ostrými náboji, Zdeněk byl kousek vedle, za prvé, za druhý, těch sexuálních útoků nebylo tu 5, tu 6, ale bylo to masivní, jak jsme se někde objevili, v jakémkoliv množství pohromadě děvčata, tak byli terčem velké skupiny těch sexuálních násilníků, osahávali je, sundavali jim oblečení a sahali jim na intimní místa a takhle, a pokud ten jejich doprovod mužský se bránil, tak byl zbyt. A byly zničeny některé policejní auta, to se taky nepíše, byly zničeny hasičské auta a dokonce podle vyjádření hasičů, se kterými Zdeněk mluvil, tak hasiči nechtějí do vůbec zasahovat při takovýchto akcích, protože se obávají o život a zdraví. Takže je dobré, že se to napsalo až teď, máme dneska 5. Tak, ale my jsme se o tom se Zdeňkem bavili a on říkal, že to bylo naprosto stejné, jako to bylo v tom roce 2015 a 2016 v tom Kolíně. Tak, jak jsem o tom četla. Ano. Vladimíre, Německo bude v čele Evropské unie. Témata, která budou hýbat Bruselem v roce 2020. Tak v roce 2019 jsme na poli Evropské unie mohli zaznamenat mnoha zemětřesení, ať už se jednalo o opakované odkládání dlouho očekávaného Brexitu, volby do Evropského parlamentu či následnou volbu hlavy Evropské komise a jejího 27členného týmu, nebo dokonce o klimatické stávky vyvolané mladou švédskou aktivistkou Gretou. Uplynulý rok tak byl pro úředníky a lídry Evropské unie po mnoha stránkách výzvou. Tak a co bude s Bruselem a Evropskou unii hýbat v tomto roce? Co myslíš? Já se obávám, že to budou kvóty neprošly, tak teďka to budou procenta. Ale jestliže jsme odmítli kvóty, tak bychom dokázali odmítnout i
ty procenta těch migrantů, který bychom museli přijímat. Nic by se nám nestalo, oni by nás nešli bombardovat, ale jenom bych chtěl malý popravit zprávu, co tam bylo napsané. Ona ta Greta, aktivistka Greta nic nevyvolala, to vyvolal Sereš za pomocí tupé loutky Gréty. To určitě. A co se týká toho přijímání těch migrantů, tak Babiš chtěl, aby to bylo spravedlivé. No a já si myslím, že když si je pozvala paní Merkel, tak spravedlivě by měli být v Německu. My jsme si je nezvali. My jsme neměli kolonie. Ani neokolonializujeme. Tady opravdu nejde o ty kolonie. Tady jde Kalergiho plán. Ale nebudeme to zdržovat. Je to tak. My už přesahujeme, takže končíme. A budeme si přát, aby to Německo, které teda mně přijde, že je totálně zdegenerované, když to vidím, co se tam děje, tak doufejme, že se zdravým rozumem a se štěstím z toho marastu vyvázneme. Ale nevypadá to a není to nic dobrého. Je to takové symbolické, že právě tahle země bude teď teda vládnout Evropské unii. Tak ona bude předsednictvu. No ona jí vládne stejně, ale bude předsednictvu. Je to čtvrtá říše. Ale já jenom jsem zvědav, jak se zachová česká vláda. Protože pokud bychom sem měli, teď si to počítejme, kolik set tisíc jich sem přijde, těch migrantů, a kolik by toho byly 3%. Jo? Jestli teďka nevíme 3% přišedších nebo 3% obyvatel, to nevím, ale každopádně stejně takhle Evropská komise vypsala kvóty a V4 se jako jeden muž proti ním zepřela a nic nám neudělali. Víš, tady se lže, prostě my se nedozvíme pravdu, protože ona, ta pravda se jim nehodí. Vem si to, že Němci vrátili na naše území asi přes 3 tisíce ilegálních migrantů, kteří přišli od nás k ním. A co udělala naše strana s nimi, to jsme se nikde nedozvěděli. Ale je tady. No samozřejmě. Ještě. A o tom se mlčí. Ale jinak, co se týče toho těch 3%, tak dneska dal na Novou republiku Ivan David článek, že jako europoslanec se snažil i když nebyla schůze, ale na to má právo i telefonicky, se snažil získat informace, kdo to odhlasoval, jak to odhlasoval, proč to bylo, kde. Zkrátka podrobnosti o tom, jestli to vůbec je pravda, ano, nebo není pravda. A napsal tam, že se mu i při sebevětší snaze nepodařilo z oficiálních míst Evropské komise, na kterou se obracel jako řadový poslanec, ano, se mu nedostalo odpověď. To je arogance moci. Tady jasně vidíme, že tady Evropská unie, Evropská komise s demokracií nemá naprosto vůbec nic společného. Čím dřív vypadneme, tím líp, závidím Britům. Já taky. Takže vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva a komentář dnešních komentovaných zpráv. My vám přejeme všechno nejlepší do příštího týdne. Vykročte tou správnou nohou a dneska dobrou noc. Tak a já se s vámi taky rozloučím, a protože naše heslo je my jsme s vámi, buďte s námi, tak si o tom pustíme písničku od Valdemara Matušky a já se s vámi rozloučím a přeji vám ze studia Betouš. Dobrou noc. Dobrou noc.